dostáváme se k předposlednímu bodu číslo 18, dotazy, podněty a připomínky. Písemně mi sem přišly připomínky od pana Hrabala na pana magistra Lepše, z jakého důvodu se ruší sportovní Jižní město OPS, co bude se sportovními kluby, k jakému dni to zrušíte, kdy bude připravena koncepce sportu v závorce financování, s jakým sportovním svazem ji budete konzultovat, PTU, ČUS a td. Předám panu kolegu Lepšovi odpověď písemně. Pan magistr Hrabal na mě dopis ohledně radního Dolínka, kde se podle slov pana Štylera vyjadřuje, že dává přednost jednání s developerem než před panem starostou. Dotaz je, kdy mě ho pan starosta předloží, kdy si ho mohu vyzvednout. Toužíte-li potom, co nejrychleji zítra nebo 8 hodin budete mít připravenou kopii. Stejně tak tady dole je na vás e-mail, takže nechám ho můj dopis a jeho odpověď pana Dolínka nechám naskenovat a pošlu vám ji. Úplně ideální, pane starosto, velice vám děkuji za rychlé jednání a odpověď. Ano, děkuji. Pan zastupitel Mlejnský na pana kolegu Kose, v čem spočívá v úvozovkách podivnost přidělení dotace ze strany MHMP ve výši 60 milionů na výstavbu 11 VS, bude odpověděno písemně. Mlejnský na mě, žádám přehled všech nevýhodných smluv, včetně podpisu jejich nevýhodnosti. Bude vám odpovězeno písemně ze strany určitě městského státního zastupitelství i radnice. Pan Mlejnský na pana kolegu Kose, v čem spočívá nevýhodnost pořízení bytového domu Sandra, když metr čtvereční podlažní plochy vyšel na městskou část Praha 11 a na 19 000 korun, možná právě v tom, že to není bytový dům. Odpovíme písemně. Pan Mlinský na mě, kde je v rámci projektu Transparentní úřad vyvěšen záměr výběrového zadání na právní služby, odpovíme písemně. Pan Robert Vašiček na mne, pana kolegu Řičeře a pana kolegu Jiravy, kdy rada požádá o bezúplatný převod dvojice Sandry, asi dvojčete Sandry a příslušnou dotací od koaliční primátorky Krnáčové a zpřízněné rady hlavního města Prahy. Odpovíme písemně na mailovou uvedenou adresu. Pan Robert Vašiček na mě, na kolegu Jiravu a kolegu Lepše, kdy rada městské části Prahy nastoupí do jednání s radou hlavního města Praha ve věci úpravy územního plánu směrem k trvalému stavební uzávěře nestavět paneláky a definovat parkové plochy plus nezakazovat rekonstrukce. Odpovíme, děkuji za všechny dotazy, odpovíme písemně na uvedenou mailovou adresu. Závěrem mi nezbývá, než se posunout jsou další dotazy, nejsou? Přišli písemně, podle současného, omlouvám se zastupitelům, ale podle současného platného jednacího řádu se dotazy, podněty a připomínky podávají pouze písemně a ty, které mi dorazily, tak jsem písemně přečetl. Čili dostáváme se k poslednímu bodu dnešního zastupitelstva a to je závěr. Ano, technická, pan kolega Šmrha, prosím, máte slovo. Já se omlouvám, že touhletou cestou se dostávám ke slovu. Já se připojím ještě k těm lingvistům, protože je důležitý vidět, jak se jmenujeme skutečně. Já to přes 20 let znám s velkým písmenem a domnívám se, že Ústav pro jazyk český není tím pravým místem, které určuje pravopis názvu městských částí, měl by to být zákon o Praze. A doporučuji zeptat se na magistrátě, aby se to po celé Praze psalo stejně. Ano, já vám slibuji, že do příštího zastupitelstva projednáme to radou a poradou vedení a
Dostane to za úkol kolega Jirava, který je naším radním lingvistou. Ano, děkuji. Na závěr prosím pana předsedu návrhového výboru, aby přednesl celkový počet dnešních usnesení. Pane předsedající, dnes jsme schválili celkem 11 usnesení. Děkuji. Dámy a pánové, ještě než ukončíme naše dnešní jednání, chtěl bych vás seznámit s dnešní celkovou účastí na dnešním zasedání. Ze 45 členů zastupitelstva bylo v průběhu jednání přítomno až 43 členů. Dva a postupně i víc se omlouvali, jména nebudu číst, je to zbytečné. Děkuji vám za vaši dnešní účast, za vaše dnešní hlasování a konstatuji, že příští zasedání by se mělo konat 16. dubna zde, pravděpodobně od 13 hodin a na to konto budete všichni včas a řádně podle zákona obeznámeni. A konstatuji, že zasedání zastupitelstva městské části Praha 11 bylo ukončeno podle mých hodinek v 18.45. Děkuji vám všem, přeju příjemný večer.